Nemám šajnu, ako sa to mohlo stať. Přátelé, kamarádi, vítejte u našeho účastníku třetí mravenců v turnus. Nesvětí, že? Tak u tohoto účastníku vítejte. Láska pálí, ostatné máš na háku. Všetkým zvokom riadne bliká v majáku. Ľudia nie sú naštvaní. Dostať sa lámy. Svet sa točí do šľaka, či v tom nie je nejaká búda. Všetko beží ako má, práve to je dáda. Za oči nejste ženský, jste chlapy. Informací. Neříkej mi baby akorát! Několik informací. TVS! TVS! Rozločí se pěs! Hej! Hej! Několik informací. Za naši mladý bejvalský Jakob Věc. Tři kuličky, ty kadla a šest noh. Vážení přátelé, právě proběhla loupež století. Zásadní zjištění je to, že neměla být zavražděna Helen. Co? To ne. Zasím. Tak zpívej. Trávička zelená, to je moje potěšení. Myslím si, že jsme mnoho lepší, máme navíc, všichni se snaží a myslím si, že jsme mnoho lepší než oni, takže... Porazíme je! Nechal jsem si plínku a mě ještě nazve činku. Ještě, že máme tak bohatý text, jinak bych musel improvizovat. To se nevím. Kdybych neimprovizoval, tak bych asi... Drsné, drsné.
kdo v tom moc nedocní a mě na ne.